Ahoj, děti! Strana nadepsaná D1 je zakončena pátým cvičením. A tento typ cvičení zvládáte samostatně. Proto prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vypracujte a vraťte se, protože si to zkontrolujeme, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Dejte se do práce! Děkuji. Připomenu zadání. Říkej, přečti a označ nebo dej do oválu. Tak, říkám, co je zde na obrázku. Domino. Čtu si nabídku. Du do mele. Slovo domino si raději rozdělím na slabiky. Domino. Na začátku je do, takže do oválu dám slabiku do. Datel da. Deseti koruna de. Dudy du. Řešení ještě pro jistotu. Tak, takhle. Domino do, datel da, desetikoruna de, dudy du. A přidáme interaktivní cvičení. Poslouchejte. Dárek. Kolega říkal slovo dárek, jakou slabikou začíná. A pastelka nahoru. Modrá dárek dá. Jelen. Jelen je. Vosa. Vosa vo. Deseti koruna. Deseti koruna d. De. Dopis. Dopis do. Vana. Vana va. Zámek. Zámek za. Výborně, to by nám šlo. A nyní, aha, co je na obrázku, aha, a pomozte mi napsat nebo složit úvodní první slabiku tohoto slova. Takže už poslouchám, už to říkáte. Přiletí na kytičku. Aha, takže dárek dá. A už mi to diktujte. Domino do. Zase počkám na vaši radu. Cože je to za ptáka? Datel. Da. Mhm, to jste vybírali, takže vám to půjde. Deseti koruna D. De. No, hudební nástroj. A co k tomu? Dudy, du. Dopis do. A ještě. Pane. Kdo si to pamatuje? Aha, někdo říká země, někdo země koule, ale obě dvě slova začínají na Z. To by stačilo a já si myslím, že zvládáte i poznání první slabiky na začátku slova.